Sorry. A já jsem Aki a vítám vás dneska zase u The Sims 4, řekl vám hned novinky, které tady mám. Takže, za kamenou jsem chvilku hrála, abych si to připravila na natáčení a rovnou jsem si udělala manžela nebo přítele pro tu svoji mladší dceru, tu Václavku. Nepůjdeme k němu, ale je to mimozemšťan, jak jsme se říkali, že jeden bude upír a druhý bude mimozemšťan a pořídila jsem mu kočičku. Hej, je strašně hezká. No. Zatím se s tím neznám, zná se s tím Market se s ním zná, ale malá Václavka ještě ne. Jinak asi nic, Market, jakoby ta mladší, tak má už pěkný bachůrek, takže nám bude už dneska rodit, teda ještě nevím kdy, ale bude nám rodit. A jinak jsem Market s Vaškem dala už do důchodu, takže jsou teďka, dá se říct, že nezaměstnaný, ale dostávají důchod. No. Mohli jim tam aspoň nechat, že jsou to důchodci, že jo. No, takže jsem jakoby nic nedělala, mám tady zrovna Silvestr, nebudem ho slavit, protože už jsme ho slavili a já huby vidím. Takže teda níž. A jdem se pustit do hry. Jo. Václavka šla s tím ven. Jo, udělala jsem si dortík, zatím ho mám v lednici, aby mi ho nesežrali, že jo. Takže necháme vyrůst Václavku. Market, ty by ses mohla třeba... Lidi, příště musíme fakt se věnovat těm kytkám. Tohle je tak hrozný, jak mám hodně těch simíků. Už bych měl opravdu jít, jo, tak čau. Že se chci fakt věnovat simíkům. Pro info vám řeknu, že teďka 26. má vyjít nový dodatek do simíků. Je to ohledně jako mimozemšťanů. A jakoby takové jako... jak to říct, je to město, jsou tam mimozemšťané, jsou tam nadpřirozené jakoby věci, co se týče mimozemšťanů a je tam i tajná laboratoř a takový. A strašně se moc na to těším, protože tam budu říkat, že to je prostě kopírák The Sims 2 úplně všeho, co se týče i rodin a na to se strašně těším, že tam mám oblíbenou jednu holku, takže s tou chci být taky. Jinak, včera jsme měli stream a řekla jsem vám, že bys, někdo se mě tam ptal, že byste chtěli stream z The Sims 4. Ano, bude. Až bude mít ten nový dodatek, tak si uděláme streamek a vytvoříte si novýho simíka vy. Protože tady už se nám to, už nám to jde do konce. Já bych mohla si zatím vydat, jo, by ses mohla třeba šel vykoupat, jo, a tady máte Market. To je bachor, to je snad větší pupek, než jsem měla já. Což je co říct, že jo. No, já si tady otevřu lednici a vezmu si... To si děláte srandu? Kdo ho zase už sežral? No, nevadí. Tak si ho upečeme. Vařit. Dáme si třeba ten zimní torč, jo. Bože, někdo tady žere. Jo, krát jsme dostali smrt autorských honorářů. Videa opět jste tady, bla, bla, bla. Jo, to bylo, jak jsem natáčela ty nějaký různý videa a posnula jsem je na internet. No, celkem málo. No, nevadí. Nevadí, nevadí. Tomu se taky bude mě někdy věnovat více. Jinak Markéta chodí jak vacas. No, nevadím. S Maky si tady uděláme třeba až o sněhuláka, stavět sněhuláka, dáme si s Václavem Linhartem. Jinak, Venda, co jsem tak koukala, tak nám za chvilku, dá se říct, že už je mu 92. Sakra, ten je starý. A mě kolik? Já jsem mladice. Aha, 93, já jsem ještě starší. No, asi vydržím ho díle. Déle vydržím, no, nevadí. Maky, co děláš ty? Povídat si ne, běž na záchod, ještě si mi tady počůráš. No, jinak vůbec nevím, co už mám dělat. Jo, já bych vlastně mohla seznámit je, že povídat si s Preda... Jo, a jmenuje se... Hned vám to řeknu. Jmenuje se nám Predátor, protože to jsem dávala strašně já v simíkách jméno Predátor, protože jsem měla rodinu o 10 simíkách a jedno dítě se jmenovalo Predátor. A Predátor Obláček. Obláček vymýšlel Venda. Že se jmenuje Obláček. No, je to roztomilé jméno. A máme dort. Nikdo ho nebude žir... Ne, že si... No, kam jdeš? No, máš štěstí, necháme jí vyrůst.
Dort musí být uprostřed stolu nebo pultu. Je, tak musím trochu, no jasný, už to bude. Přidat narozeninové svíčky. Ale co pak, jestli jste neroztomilej. Něco si přát. Necháme jí hezky vyrůst. A trošku to urytá, tady někdo někomu volá. Ahoj, můžu zastavit, no jako můžeš, ale se šupír, víš to? Divný. OK, tak bude. Dáme jí něco s rodinou, takže bychom jí dali rodinný typ. Krása. No jo, no, sex už. Já se bojím, že odejdu a ono mi začne rodit, no ale riskneme to. Dáme cestovat. A radši s Market nebo bez Market? Dáme to bez Market. A jí budu věřit, že neporodí do té doby. A jdem ho navštívit, aby jsme se seznámili. Má celý baráček do modra. Takže všechno, fakt všechno má do modra. I kočka má modrý oči a modrý fousky a modrý ten. Vidíte? Jo, tohle ta číča, myslím, že... Jo, je to číča. A jmenuje se Modroočko, jo. A vypadá to strašně kouzelně. Ale jdem ho navštívit, zaklepat na dveře. Já rovnou jsem mu dala i práci a pracuje jako vědátor, takže to bude i pracovat tato, takže... To, takže jdem ho hezky navštívit. Přátelsky se představit. Vypadá fakt hezky, mně se líbí, že je celý takový do modra. A doufám, že jí to nebude jako vadit, ty mimozemštěné, takže... Pochválit dům. Mluvit o snech. Myslím si, že to zatím jde krásně, protože si je rozuměj, takže v cajku za to na práci dáme, vyprávět dramatickou historku. Takže zatím známe, že je perfekcionista, známý a soused. Tak já už začnem trošku s ním komunikovat, jako jestli má přítelkyni a takový. Třeba dáme co? Flirtovat, uvidíme, jak se mu to bude, jo, co jsem dala teďka, nepůjdeme běhat. Palící hlášky, zatím má ksenofílie, chování hodno kapitána celé vesmírní výpravy. Jej, se chce na záchod. Kde máme záchod? Jo, tady máme záchod. Tady běž ještě na záchod. To nevypadá blbě. Ale vypadá to zatím, zatím to vypadá dobře. Ne, ještě že vyjádřit zalíbení. Tak jo, dobře. Má na tom záchodu, ti to nějak trvá. Jo, a ta kočka si strašně oblíbila tu myčku. Nebo takhle, celou kuchyňskou linku furt skáče na tu. Jo, já ukážu vám to tady. Takže tady máme hezky kuchyň, tady mám ještě něco pro Číču. Samozřejmě něco pro Číču mám tady. Tady mám celý pokoj pro kočku. A nahoře to vypadá takhle. Pokoj, takový jednoduchý, pro Číču. A tady pak chci udělat pracovnu. A tady chci udělat pak pracovnu, ale to nevím, jestli teda jakoby stihnu, ale kdyby náhodou, že bychom to hráli déle, tak tam bude. Šeptat sladké... Fitovně škátlit... Přitulice, ty tak jste milé. Flirt, známý mimozemšťan, super, běda. Nelítostně šimrat. Namasírovat. Jo, zatím to jde fakt krásně. Pochválit vzhled. Jo, třeba by jim konečně tohle vyšlo u těhle těch, jakoby to zasnoubení, ne jako u té druhý, že ji odmítnul. Třeba u téhle těch by to mohlo být. Odvážná balící hláška. Lidi, už jdu zkusit, jestli se mnou nechce chodit. Dobrý, přijal to. Teď teďka zkoušíme dát první polibek. Taky se povedlo. Zatím to vypadá tak, že by to mohlo být jako tam pravá láska. Ale tak uvidíme.
Zkusíme zdvořilý polibek. Vypadá to zatím velmi zamilovaný. Obejmout, vyjadřit. Holka, ty se starat se o sebe. Pokusit se o dítě. Teďka na mě vyndá koukou úplně, jako vážně. Tak to zkusíme, že jo, stejně za chvilku jako končím tu sérii, takže proč ne? Se poprvé milují, to je tak romantické. Jo, hlavně nechrápejte, jo, prosím. Ha, jdem to zkusit, pojď na záchod, jdem si vyzkoušet těhotenský test. A, můžeme jít za dva. A ona mu to asi jde říct, typuju, povídat si s Predátor. O, je velmi zamilovaný, ježiš, to je tak hezký. Dáme mu přátelsky, podělit se o velkou novinu. Ona mu to asi řekne už teď, jo. Jo, vypadá nadšeně. Tak jdem zkusit, pojďte společně hezky sem, takže pojďte Nechcete jít sem oba dva? Jít sem a povídat si. Běžte tam oba dva, já chci požádat o ruku a musíme se vrátit hlavně domů. Požádat o ruku. Je, musím to otočit. Vypadá to krásně. Prosím, ať to neodmítne. A na tom asi smůlu, nebo nevím. Jak jakože ne? Tak pojď domů. Budu zase matka. Ne, pak to zkusíme znova. Jdem domů, protože se mi to má o půlnoci asi narodit, tak to nechci propásnout. Lidi, Jomani, tady se ty lidi o sebe nestarají. Musíme to napravit. Co tato? Osprchovat se, běž se najíst. Jo, my bychom si mohli udělat taky nahoře postýlku, co? Když budu rodit za chvíli. Tak jdem do dětskýho a my si dáme postýlku, asi tuhle klasickou a dáme si růžovou třeba. Ale vůbec nevím, kam si ji dám. Tak třeba jsem hned takhle za postel. Jo, tady by se mohli říct třeba, že o ségře, že jsme taky těhotný. Podělit se o velkou... Oh, on mi někdo začíná umírat. Oh, ne, Muffin mi umírá. Lidi, my tady máme tenhle ten díl strašně moc věcí. Muffin mi umírá. Tak to trošku urychlíme. Tak jo, máme po Muffinovi. No teďka sekni, šup. Super. A jdeme udělat hrobeček rovnou. Tak když je to jakoby tenhle těch dvou špejsek, tak to hezky dáme sem. A druhý bude mít tady, aby jsme měli hezky takhle ten rodokmen. Na tom si strašně zakládám. No, strašně si na tom zakládám, mi se to strašně líbí, jak se dělají takhle ty. Ale mohli bychom dát jinou svíčku. Jinou svíčku. Kde je tady? A dáme tam modrou, jakože to jsou děti. A udělám jim hezky taky takhle v ohraničení. Já bych chtěla stavět, prosím. Jo, bude mít... Jo, tak já ho ještě musím trošku... A ne, uděláme to takhle veliký. A rovnou si tady připravíme pro bráchu, ne pro ségru, ne jo pro ségru. Tak a máme Muffina taky už, už to má za sebou, no jo, teda Sunny je smutná, hrát si, hladit, musíme teďka rozmazlovat, obejmout. Ségra, co, kdy budeš rodit? Ha, Market nám rodí! Mí dítě, nepůjdem do porodnice. Tak jo lidi, holka nebo kluk, nebo dvě, nebo jedno. Mí dítě, halo. Ha, Market má dítě, super. A budu mít u toho smrtku. To se jen tak nepovede. Je, bolí tě hlava? Já jsem seš nemocná.
Dando, jak je lepůj. Gratulujeme, máme holčičku, jak se jmenuje, když to je Marquez, tak to dáme hezky poníže, jo. Nechce se mi nic vymýšlet. Takže další Marquez. A máme jednu holčičku. Aby se mohli jít na záchod, co? A rovnou to řeknu, už to žve. Moc tady nechci mít haranta, nakrmit kojení. Mamka se hned o ní stará, no to je tak roztomilý, bej spát. Lidi, rovnou už tady mám, nám se objevil pupík, je smutná. Spí dítě. Ježiš, už zase řve. Lidi, jdem tady vyrůst malou Marquez, pidi Marquez, nebo mini Marquez, nebo prostě tu malou, můžu zastavit, jasný. A dáme jí bude zvědavá, divoká, bude zvídavá. A hnědovlasá je a ona má pleť po tátovi. Počkej, tak to chci vidět. Převrat simíku. Ona je totiž bílá po tátovi, potom upírovi, takže je bílá. A měli bychom vyměnit pokoj. Bychom ji měli udělat. No jdem se podívat na ní zblízka, protože mě zajímá, jak vypadá. Nebo jaký má i oči a takový. Prcku, kde seš? Takže no jasný, ta po tátově je bílá, ale má oči po mamce. Takže bychom jí mohli vyměnit vlásky. A zase. Mně se líbí tohle. Ale dáme jí i jiný oblečení. No to je takový divný, jak je bílá. A dobře. Ještě, no to je hrůza na mý šatičky. Sluneční brýle, to je blbý. A ok. Dobře, no, tak máme celou taťkovou holčičku, když se to tak vezme. No, já si pozvu tohle, udělá jí pokoj, aby měla nějaký pokoj. Nebo, no, prostě pokoj, aby měla. Ať to nevypadá blbě, že prostě tam je jenom na návštěvě. Takže nějaký i hračky bych jí tam mohla dát. Stoleček, no to je roztomilý. Hračky bych jí sem mohla dát, třeba tohle. Aby si mohla hezky hrát. Jo, jí stačí. Co to je? Hrát si s hračkou. Poslat na návštěvu predátoru obláček k vám už míří. Super. Darovat růži. Dát klíč od bytu, abys tam mohl chodit furt. Buďte flirtující, ale mě, že mě prostě odmítl při pořádní ruky. Chci, aby se ke mně nastěhoval? Ani ne. Zkusíme, aby jsme měli, jako aby jsme byli lepší přátelé. Ale nevím, no, uvidíme. Tak jo, lidi, jdem to zkusit ještě jednou teda, jo? Zkusit dát ještě pusu pod melím a zkusím ho znova požádat o ruku. A jestli to znova odmítne, tak už nevím. Už na něj kašlu. Jdem to zkusit, takový divný, jako takhle před tím barákem na těch schodech, jo? Ale zkusíme to ještě jednou. Jo! Konečně. Tak super. Tak jo, jedny máme aspoň zasnubený, tak ještě bychom mohli zkusit u těch druhých, že jo? Ne, pokud se o dítě už ne, prosím. Jedno dítě jim stačí. Dět upíří znalosti, upřímný kompliment. Probírat zájmy. Oni prostě asi nemají prostě to přátelství tak dobrý. A tak zkusíme to napravit. Jasně, on mi odejde, on nevadí.
Já si myslím, že pro tento díl bychom to mohli ukončit. Jsem zasnoubená, čekám dalšího Haranta, že jo? Jo, je to moje chyba, já vím. A už máme malýho prcka, restomenýho. Zde je ta kouzelná. Ta je ta kouzelná. Já si myslím, že pro dnešek to bude všechno a uvidíme se u dalšího dílu a uvidíme, co nás čeká dál. Takže se mějte krásně. Ahoj!